Ježíšek na tohle vymyslel. To studí. Co to tady je, to bílý všude okolo, to je ty ten... Ty jsi tak hloupá. Ale studí. To je sníh, Růžo. I u nás byl. Studí to, no to je nápad. Vy s tím naděláte? Že ano. Teď to je přece zmrzlá voda a vodu já mám tu ze ráda. Je, kdybyste mě uhnuli, já bych se tady krásně sklouzla. Tak jo, to počkej, Růžo, pojď. A uvidíš. Je, to je paráda. Co to je za stopy? Pipipi, já už mám taky zmrzlý celý nožičky, jaký stopy. No tady jsou nějaký stopy a vypadá to jako nějaký kočky. No tak... A tamhle to vypadá, kdyby to pomalu smykalo, jakože by padal a tamhle je nahoře nějaká hromada. Hromada? No. To asi budeme muset vyčmuchat. Pojďte za mnou! Tady pozor, tady to asi hrozně moc sklouže. Já se tam bojím. Pipipi, já se tam bojím. Já tady radši počkám. Ne, víte vy co? Já vás postupně povezu. Pipipi, já tam sama nebudu, já jdu radši s váma, ale stejně se tuze bojím. Tak jo, postupně, tak pojď, já s ním chtěla to. Tuze se bojím, já radši poletím. Tak. Tady už se zaš trochu přesá, opatrně v klidu. Vidím velikou hromadu sněhu. Já kde mám přistát? Pomoc. Já vidím hromadu sněhu a pojď. Tak si asi slepa. Ne, ještě ne, mě se to líbí. Zkusím to vyhrabat. Zlá jako bobek. Tak já to zkusím vyhrabat. Fuj, dávej pozor. No tak, když jsem vlk. A mně je zima. Ty jo, tady vážně něco je. Je. Zmrzlá kočka. A žije. Žije. No, kde ses tady vzal? Kde ses tady vzal? Pipipi, on jenom mňáve. A někam nám zdrh. Neměli bychom mu radši pomoct. Když nám zdrh, tak se na něj vypadneme. Vypadá to, že je jen vystrašený. No tak za ním. Stůj, stůj, nebo au, zmrzluj. Kde jsi tady vzal a kdo jsi? Nech si toho ty spratku. No tak, Růženo. Hodil na mě sníh. Počkej. Tak kde jsi tady vzal? My tě dovedeme domů, nebo tak umrzeme? Počkej, padá! Pipipi, ta kočka je nějaká divná. Zmrzlý nohy. Řehni. No. Tak co budeme dělat? Mám říkat, já jsem mu musel dát šálu, aby nezmrz. Pojď s námi, pojď, my tě vezmeme k nám, u nás se zahřeješ a potom budeš moci jít domů. Jak se jmenuješ? Borisek. Ty jsi Borisek? Ty jsi Borisek? Už jsi celý zmrzlý a víš, kde máš doma? Nemám doma. A kde bydlíš? Nemá nikde doma, to my máme naše království, píšáčí. Ano, my máme, a já tam jsem královna. No tak, Růženo, ty radši zales. Nejkrásnější. A taky nejnejmluvější. Království jsem já královna, protože jsem nejkrásnější. No tak Růženo, to přeskoč. Nejčitřejší, nejmocnější. Pojď, ne? A všem plíšákům je u nás krásně. Jestli chceš, můžeš jít s námi do našeho království. Tam ještě se ohřeješ. Ještě s
jedna. No, ta je až druhá. Hlavně jsem já, Růženka, protože jsem nejkrásnější. No tak, Růžo, už jsi řekla několikrát. Vždyť víš, že jsem to nelíbí. Komu? No jemu, když to vidíš, že po tobě hází koule. A teď on je nějaký celý divokej, on neví, jak se má chovat. Na královnu nemůžeš házet koule. Ale může. Může a basta, na mě taky házá. Tak já mu nabízím teplo v našem království a on na mě bude házet koule? To ale tak se nemusíš se furt představovat ty. Kdyby ses ty nepředstavovala, bylo by to v pohodě. Kdyby on neříká nejkrásnější, nejmoudřejší. A když jsem? No nejsi třeba nejmoudřejší, jsi říkala, co to tu tak studí, jako co to je, kdo to co mi myslel a ty ani nevíš na kolobě přírody nebo co? Když se ke mně takhle chová, přeci ho nevemu do našeho království. Já ale jsem já se urazila. No, ale já jo. Já jsem se urazila. No a co? Já jsem se několika urazila, nikdo to taky nekomentoval. No to je jedno, jestli se chceš urazit, tak dělej jako, že ti odpustil, nebo že jsi ti omluvil, nebo co. Ale já ho teda nebudu do našeho... Nebudu to dělat, až se mě omluví. No, ale já ho do našeho království beru. To, že jsem druhá královna, neznamená, že budu mít o dost menší moc. Ale musí vědět, jak se má ke mně chovat, ke královně. No. Protože já jsem Růženka. Tak si zvykne, tak si zvykne. Hej. Proč je tak zlá? Ona není zlá, víš? Hele, mám pro tebe nabídku. Nechceš se třeba v našem království chvilku zahřát a tak nějak jo, to? Tak jo. Dobře. Až nabereš síly, tak se třeba zase ti pomůžem se vrátit k tobě domů, ok? Ale já jsem neměl domů. Tak tě pošlem do kočičího města. Do útulku? No tak, Růženo. Tam mě právě táhli. No. Hlavně, jestli jste si jistý, že to je kocour a ne tchoř, mně se zdá, že zapáchá. Tak divíš? Nemlať mě. Mám právo. Ty nemáš. Dáváš mu do tchoře. I když vidíš, že to tchoř není tchoř, přece není to krosto, milaj. Že tak zapáchá. Tak divíš se, když je někde sám ve sněhu a nemá domov, ty bys taky zapáchala a třeba o mnohem víc. Já jsem vonavá Růženka a jsem protože královna. No právě, protože furt chodíš se každý den koupat do sprchy. No a co? No to určitě, já, to by já, mě ani nehlo. No tak vidíš, třeba jsi s tím bradlová. No vidíš. No asi to rychle poznáš, protože jinak s tebou v našem království nevydržíme. Já jo. A neházej na mě ten sníh. Tak mě přestaň urážet. Já tě neurážím, já konstatuju holý fakt. Prostě zapácháš, když pak se snad... Tak dobře, mě musíš furt vytahovat. Tak asi nikdy se nekoupal, když je prostě ztracený a máš tady na dvou kinti vokový pát, tak když máš monoku. Kde seš? No tady. Ty jsi taky smradlavé. To teda nejsem, já jsem vonavá královna, jmenuju se Růženka a jsem nejkrásnější. No tak Růžu tam přeskočím, vidíš, že se mu to nelíbí, pak se neděv. No vidíš, pak se neděv, že... A ty mě přestaň plout. Ty se neděv, ale pak se neděv, že po tebě hází šutry a koule. Já mám starost o naše plyšáči království, když ho takhle zamoří. Leda, mám nápad, že bychom dohodli s chobotničkou, jestli ho nechá vykoupat u ní v rybníčku, aby se tam odmočil z té největší smrdutosti. Nadával? No tak. Kde je chobotnice vůbec? No tam se válí ve sněhu asi. Je? Kde jsi? Já vlastně chobotničko. Nechí žít. Já vlastně mám domeček. Ale není úplně můj, našel jsem ho. Já co tady jako mám dělat, když spadnu dolů? Já se úplně bojím, ještě k tomu jsem zmrzla. Je, vy jste jak malý, já se tady prostě přicucnu svými přísavkami a krásně držím na větvičce. No jo, ale ty máš přísavky. A je to prýma, je to prýma, juchu a lucha. No fuj! Já taky. Já se tady taky dokážu přilepit svýma drápkama, ale je mi strašná zima. Ty jako tady bydlíš, nebo co? Já. A tamhle nahoře? Já bydlím na tady tom celém stromě. Jestli víš. No jo, ale
No, asi je fakt dobrý způsob být v našem království. Uděláme ti malý pelíšek, vypůjčíme ti nějaké deky, dáš si třeba čaj a pak ti nějak pomůžem. Dobře. Tak, milý Borisku, tady bydlíme, tady je naše království. Je, to je pěkný. No, a určitě máš taky někde nějaké království, ne? Ne. Vždyť víte, že jste mě našli přece venku. No, ale někde jsi přeci musel bydlet. No, přece na tom stromě. A jak dlouho jsi tam bydlel na tom stromě? 3 roky. Oh, a co jsi jedl? Žaludy. No prosím tě, co pak koťátka jedí? Žaludy? Žaludy a myšičky. No tak to jo, myšičky jo. No tak co s ním budeme dělat? Co s ním budeme dělat? Já bych se tady začátku posílit. Já nevím vůbec, co bychom... Já bych se na to radši koukla z vejšky. Jo, Pipka a Chobotnička se vydali někam. Chobotnice vám spadla z útesu. Nedělej si z nás legraci, Chobotnice má mít být v rybničku, není tam už náhodou? Ne. Kdy tam je Snížek. No, aby nám nevyschla. No nevyschla, když Snížek je víceméně zmrzlá voda. Měli bychom sušenou Chobotnici. Jako vážně? Jako vážně? Jako v téhle zimě, jo? V téhle zimě. Tak zmraženou. Nechce si dát radši tak, ten sušený jabko. A kde pak bys ho vzal? Tady ho za chvílinku ukuchtím. No prosím tě, ty seš kuchař, nebo co? Ty mi lezeš do kuchyně. Tady máš. Je, no děkujeme, ale pořád nevím, co s tebou teď budeme dělat. Když to říkám, mohla bys ho tady nechat třeba jednu noc posílit a ráno se rozhodne, co s ním. Ráno ho vyhodit. Ráno se nikdo vyhazovat nebude. Ráno si někde postavím domeček. A kde si postavíš domeček? Tohle je naše království. Teď my už se sem sotva vejdeme. Já vím, ale tak se postavím jako kousíček dál. Tak může někde poblíž, třeba za tou značkou. Za jakou značkou? Jak jsme byli u těch bobulí? Jakých bobulí? No tak tam by si mohl, když tam bydlel 3 roky, jestli by tam neměl bydlet dál. No tak přece ho nenecháš jako chudáka zmrzlýho venku. A co tam asi dělal 3 roky? Stával se do... ořezával jsem si domeček. Ty jsi ořezával domeček? Jo, větvičky, aby mě to nerostlo. A proč jsi nenašel nějakou kočku k sobě? Nikdo tam nebyl. No tak jsi měl někam vydat a najít si je. Ale já bych se pořád točila, nevěděl bych, kde jsem udělal další domeček. No jo, no, tak já nevím. No tak co budeme dělat, protože ho nevyženeme do mrazu. Tak po třetí, necháme ho tady, ať se třeba posilní a ráno se rozhodne, co s ním. Ráno se třeba někde už vlastně blízko domeček. Co je na to tak těžkého, pak ty, paní chytřejší. Tak neleze do mojí komnaty, protože já jsem královna. Není to tvoje komnata, je to naše. Protože já jsem královna, protože jsem se všechny nejkrásnější. Ne, fuj na to, ne. Nekopej mě do hlavy. No tak kam ho dáme? Kam ho uložíme, aby jsme se prosím, ať spí se mnou. No a vejdete se tam, nebo co? Jo? No, a neměl by někdo jít hledat Pipku? Dej Pipka s Chobotničkou. A Chobotničku? Ta je s Pipkou! Na to, že si říkáš, že jsi ta nejchytřejší, to vypadá trochu, že jsi... A tebe bolí zub, nebo co? Proč? Že tak divně dneska mluvíš. Možu i kačku. Děti není ani rozumět. Možu i kačku. No, tak si vyndej z pusy, když mluvíš s růženkou krásnou. Hele, kdybych si já vzala švejkačku, tak takhle nemůžu hejbat rypákem. Protože ty jsi prase. Já jsem prase, uvolni. Mám krásné veliké oči. A krásnou velikou hlavu. A všechno vidím. A už jsem z vás celá vyčerpaná, protože já už teda nevím, tak jako kam ho teda uložíme. Ani se ti nedivím, že jsi tak vyčerpaná, když musíš celou dobu táhat takovou těžkou hlavu. Nedělej si ze mě legraci a buď rád, že jsi ano, tady s námi toho. V teple. Nech toho, je to ještě kotě. A kde bude bydlet? No 3 roky bydli v lese a je kotě, no. Já jsem nebydlel v lese, já jsem bydlel na louce na stromě. No 3 roky a furt je kotě. To je nějaká zakrslá kočka nebo co? No tak pomalu roste, no já taky pomalu rostu. No, to jsem si všimla, ty už asi jsi dorostla, viď? Nech toho.
A neby mě? Nebo půjdeš za do vězení? No, nepůjdu. Skorpioti! Net! Pšt. Nech to. Hele, na to, že jsi 3letá kočka, už bys mohl být trochu rozumný. A mě takže, pět. Kdo to říkal, že se tě ujme do pelíšku? Já? Spitek? Uh-huh. Ale prasátko, mě je pět. Tobě je 5 roku? Jo. Tak asi 2 roky strávil s někým a 3 roky je sám. Já teda nevím, no tak počkáme, až roztaje sníh. A pak mu teda najdeme nějakou, seš kočka nebo kocour? No kocour asi Boris. No, tak mu najdeme nějakou kočku. No tak chudák. No by mohl založit rodinu a měl nový koťátka. To už ho nechce. Jak nechce? Já jsem ještě malej, ale jsem strašně velký. Každý chce koťátka. Okej, jsem a velký. A co když třeba ne? Tak okej, jsem veliký. No a proč tady zvedáš ten ocas? No. To bude jako celou hodinu debata o tom, jestli to zůstane anebo ne. No to teda ne, my jsme hostitelé a my si rozhodneme, jak dlouho tady bude moc být s námi. Do rána si rozhodne co s ním, co to na to voda nikdo nechápe. Ale hlavně ze mě nedělejte... A nemáš dneska psotník? Ale hlavně... Koho? Ale hlavně ze mě nedělejte kočičí salát. Salát z tebe dělat nebudeme, my zvířátka nejíme. To si mě ulevilo. Spitek si možná někdy něco uloví. Cože? Neuloví, ty jsi taky jenom salát. Ne, neulovím. Koukejte, jaký mám pěkné oči. No, ty se tady válíš, jak když máš psotník. Co tady je psotník? No, to je taková fantasmagorie, no, ale to nevadí teda. Co? No, tak. Jako fantasmagorie. Ještě se nevyjádřila Matilda. Matilda říká, že neví, pokud já vím nebo co. Mhm. No tak Spitku, víš co, tak mu ukaž pelíšek a asi zalezeme teda, protože jinak tady budeme plkat asi až do rána. Já už jsem z toho zase celá vyčerpaná. Tak si by dělej, no. Tak si dělej. No to taky jdu a už cítím, jak mě lezou v oči z důlku. Nedáš ten klíč? No to by lezou z důlku. Ty už máš vlezný v půlce. To by lezou oči už teď. No, tak víte co, běžte se uložit, já se jdu taky uložit a ráno moudřejší večera. Dobrou noc. Dobrou. Tak, můžeme jít ostatní do postele. Už je uložený Boris? Jo. Tak jo, ohně penke. No. Ohně. Tak, dobrou noc teda, no. Hop. Ráno! Vstávat! Ježíš, nech si toho! Vstávat! Ježíš, nemůžeš mě budit hezky, ty mě budíš jako hromburák. Vždycky, když tě budím třeba takhle růžo vstávat, tak hnedka... Uhni. Kdo uhýbá? Ty uhni. No, já bych se potřebovala ještě dospat. Ach já. Co se to tady děje? Budím růžu. Mě tady celou noc něco tlačilo. No bodej by někdo mě sem dal pánev. Kdo mě sem dal pánev? Já ne. Všichni jsem, někdo mě dal do postele pánev, kdo jsem dal tu pánev? No růža. No protože mě ji někdo dal do postele. Kdo to byl, kdo mě tam dal pánev? No já to nebyl. Já jsem celá odtlačená. Já nebyl. Mám z toho odtlaky. Já to nebyl. A ty se tady kartáčuješ a je ti to úplně jedno, že jsem odtlačená. No, to je teda hezký. No tak přece se nepokadíš z jiný pánve, ty vogo. Tak si na ní spí celou noc. No tak jak mě budu, já jsem si pánev do postele a celou noc na ní spí a pak ty, uvidíš, Borisy. Jak se ráno budeš probouzet. No, tak počkej, Borisy, ty toho nech! Kdo tady hodil naši pánvi? Běž pro ní a přinesi do kuchyňky. Nejsem pes. Tak si tam neměl házet. A
přestaň se tady kartáčovat, stejně na sobě nic nevylepšíš. Růženo. No ty jako kdybys nějaký chlupy měla. Já mám štětiny. To nejsou chlupy. Doneste tu pánev, nebo s váma nebudu mluvit celý den. Já, neneste jí, neneste jí. Ať s váma celý den nemluví. Tak, dokud tady nebude pánev. No tak prosím tě, tak se uklidně a pro ní dojdu, ježišmarja. Přestaň vykolovat ty svoje oši. Milý Borísku, já ti něco povím. Na tobě je vidět, jak jsi nevychovaný. Jak jsi nevychovaný a jak jsi bydlel sám a nikdo tě nenaučil, jaké jsou moudré mravy. Co? Špitko? Mazej pro tu pánev. Špitko, pánev. Pánev. Prosím, špitko. Ne, bude si pro ní Boris. Dobře, za chvíli jsem tady. Tak, teď to je v pořádku a teď teda by bylo pod... Kde je Pipka? Ona celou noc nepřišla domů. Protože s chobotničkou šli někam. A kdy se vrátí? Vy se tady mezi tím hádejte, já se jdu postavit dům. Ne, ty tu počkej. Nemyslíš si, že si budeš stavět domeček, kde se ti zachce? To je naše království. No, ale není to jenom náš les. A ty do mě přestaň bouchat, to se nesluší. Ale tak přestaň být na ní hnedka takhle hnusná. Ale nemůže kdokoliv přijít a postavit si dům, kde se mu zachce. No jo, ale třeba si to chce postavit mimo naše království. Proto se musíme zjistit, kde si bude stavět dům. A navíc přesně jsem si ten, jsem si koupil majetek. Nebo ten. Ty máš peníze? Jo. Já jsem mu dovolala kreditku. Tak máš kreditku. Moji? Díky. Ne, moji. Ty telefon snad nemáš. No, tak já jako takhle. Ze začátku mě se fakt Boris chová jako to, že si Boris je host, neznamená, že si budeš dělat, co chceš. No proto, konečně se mě tady někdo zastal. Slyšel jsi to, ty chlupatej? Ale ty mu zase nenadávej. Borisy, přestaň! Jinak... A mě už to tady s váma nebaví se tady furt hádat. No tak si ten majetek postav, ale nejdřív musíme zjistit, kde si. Když tak ho přestěhujeme, jestli bude na špatném místě, tak ho přestěhujeme. Nejsem ani na zemí. Já už jsem z něj úplně unavená. Úplně jsem z toho unavená. Tak, a co budeme dělat my? Proč jsi do mě strčila? Já jsem do tebe nestrčila. Nemyslím tebe. Já už jsem úplně vyřízená, já si musím odpočinout, sklopit uši, zavřít oči, to mě nejde. Dobře, máš oči jak baterky, tak zkus taky něco dělat. Třeba se ti protáhnout k rybíčku. Já už jsem úplně vyřízená, celou noc spím na pánvi. Už zase ten tvůj čmárovej denček, Sky. Je, tady asi mít klid nebudu, asi si musím zalít někde, já se musím jít někam vyvenčit. Teď jdi na záchod. Já jdu radši za rybníček, abych si tam hned ošplouchla kopítka. A to budem dělat my? Ty to máš dobrý, ty se můžeš aspoň jít proletět, ale co my? Ale já mám nápad. Tak až přijde Růža, tak si můžeme něco zahrát. No, a co? Nevím. Kde je Růža, prosím? Kdo jsi? Ježiček. Pane Pešku! Pane Pešku! Ježiš. Váš syn je tady! Pokud máte syna. Kdo jsi? Já jsem ježeček jménem Filip. Ty jsi jídlo?
Ježiš, špatně, všichni říkají jídlo. Kdo pivno mě řekne jídlo, tak ho píchnu. No, protože přeci filet je jídlo. Pích! No, ale já ti to vysvětluju. Pích. Au, au, pích. Au. Filet je nech toho! Au, au, au. Tak já radši jdu. Au. Je v pořádku. No. Promiň, zaspívám ti písničko. Já si myslím, že bychom ho měli poslat za Ježkem, co tamhle spí v listí. Ne, to není dobrý nápad. Našel jsem peněženku. Není. Hele, nějaký deníček? Moje. Dobře. No tak Sky, nebudu zase taková, no. Nebudu se vyjádřovat. Je, tenhle Ježek je nějaký otrapa, já radši někam letím. Počkej. Tak nic. Co děláš v našem království? Já jsem přišel pro jablíčka. Ale jablíčka ještě nejsou. Růže! Je. Pane pryč. No kdo tady zase huláká? Kdo mě tady zase volá? Já už spadla jsem na drh. Na drh a na trhla jsem si pány. Na tvář. Co se tady děje? Co tady je takovej rikot? Kde je ten Ježek? No tamhle přeci spí v listi. Ale malej. A kde by se tady vzal nějakej malej Ježek? Já nevím, ale byl v našem království. A mě popíchal. Proč se jmenuješ jako jídlo? No tak růža. Přestaň. Proč ale tak se nediv. Proč se jmenuješ jako jídlo? Za každý, kdo mě řekne, že jsem jídlo, tak ho píchnu. Já jsem neřekla, že seš jídlo. Ty jsi řekla, že jsem jídlo. Já jsem řekla, proč se jmenuješ jako jídlo. Ale prostě se tak jmenuje, já za to nemůžu. Já přitom píchat mě. Je, já už mám někdy pocit, že jsem můra. Promiň, za to, že jsem ti pobodal. No, nevadí. A co tady chceš? Hej, filet. A já už zase pryč. No co tohle je za potvoru? Hotovo. Au, zase si při nohu. No, jo. Teď žádný nemáš, teď jsem kolébáš na svých bodlinách. No, já nevím, tak jsme tady zase promarnili půlku dne. Furt se jenom rozčiluju a to mám za to, že jsem královna. To já za chvíli ani nebudu nejkrásnější, protože jsem celá ustaraná. Co ty tady furt si natahuješ tu šňůru na uchu? Ježiš, tady je dneska nějaký chaos, já už se z toho asi pičnu. Sky? Halo? No, to jsem zvědavá, jestli přiletí ještě nějaký zvíře, tak už jdu do komnaty a už toho má. No, tak já si myslím, že by bylo na čase, jelikož se sluníčko níží, k večeru se blíží, aby jsme zkontrolovali Boríska, jak se mu daří a jestli už má kde bydlet. Co vy na to? Jo. Tak ale jdeme všichni. Tak šup, jdeme. A co Sky? Stop. Tak jdeme. Počkej, můžeme se něco zařídit. Sky, prober se! Hatava, můžeme čekat. Na co je? No čekáme na Sky. No tak ji odnesem. Hello, Boris. On už spí, nebo co? Jú. A co já? On už asi spí, nebo co? Borisku. On už spí, ale má tady hezký bydlení. A já i v pořádku. Já jsem. Ej, a jak se ti bydlí? Dobrý. No tak dobrý, tak mi teda už jdem taky spát, jako když se ti takhle zapracilo. A co jsem našel? No vidíš, tak aspoň vidíš na cestu a nesvítně do očí. Tak. Tak dobrou noc, Borisku. Dobrou noc. Tak. A my taky. Hajdy do pelíšku. Konečně. Růža? Teda, čpitku. On spadnul. Čpitku.
Všichni jsou v pořádku. A teď šup do postele. Všichni. Au. A dobrou noc. Já ne. No. To způsobila asi ta lítající pádev. Takže Čpitek zase zahodil. Tak dobrou noc. Dobrou. Konečně. Konečně. Já jen jsem dolehla, už spím. A co já? A co já? Já nevím, jak přistat. Já to zkusím. Děkuju, děkuju. Je, a proč jsem hlavou dolů? Protože to jinak bylo, že to našlo.